Dnešní epizodou otvíráme nepravidelný seriál, ve kterém si budeme ukazovat, co měli za oblíbená jídla slavné osobnosti české historie. Původně jsem chtěl začít prvním československým prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem, ale na to ještě scháním důležité archivní materiály. Takže dnes se zastavíme u našeho druhého prezidenta, doktora Edvarda Beneše. Ten vládl v bouřlivých letech před druhou světovou válkou, během ní v exilu a po ní do roku 1948. A do našich dějin se zapsal tak nějak rozporuplně. Ale to vůbec neznamená, že by nemohlo jíst zajímavé a pro někoho třeba i netradiční pokrmy. V československém kuchařském lexikonu Josefa Bittermana, o němž jsme již hovořili v souvislosti s jídly pojmenovanými po různých osobnostech první republiky, je Edvardu Benešovi přisouzeno zadělávané kuře. Úprava podle ministra doktora Beneše znamenala zadělávané kuře obložené dušenými artičokovými spodečky a malými knedlíčky obarvenými paprikou. To by sice víceméně odpovídalo jeho stylu, preferujícímu spíše lehčí jídla se zeleninou, ale ve skutečnosti byl doktor Beneš podstatně skromnější a s tímto jídlem neměl mnoho společného. Stejně jako jeho předchůdce a vzor Tomáš Garrigue Masaryk dával přednost jídlům z dětství a protože oba pocházeli z chudých venkovských poměrů, strava tomu odpovídala. Zajímavý vhled do stravy kontroverzního prezidenta přináší článek v časopise Naše domácnost z roku 1947. Jako chlapec Kožlan na Plzeňsku prý miloval rozpeky či rozpíčky, což jsou větší slané kynuté placky, které se dnes podávají většinou jako příloha k masu nebo například k čočce, ale v chudých domácnostech se jedli samostatně, sypané perníkem nebo plněné švestkami. I později, jako prezident, Edvard Beneš vyžadoval, aby mu je připravovali stejně jako v dobách jeho dětství. To znamená zadělávané vodou a nikoliv mlékem. Po válce jeho nejoblíbenějším jídlem byly pečené halušky se salátem a nudle sypané tvarohem. Také miloval polévky, které jedl v poledne i večer. Upřednostňoval bramborovou a zeleninovou. Tehdy již dost nemocný prezident si také dával k obědu i saláty. Hlávkový salát s citronem nebo také mrkev z jablky. Moučníky nebyly u něj pravidlem. Nejradši měl koláčky z povidly. Stejně jako Tomáš Garrigue Masaryk byl Edvard Beneš prakticky abstinent. I když při oficiálních recepcích musel občas učinit výjimku. Při běžném obědě či večeři ale pil čistou vodu. U snídaně se i přes léta strávená v Anglii projevoval jako ortodoxní kafař. Na jeho jídelníček pečlivě dohlížela jeho manželka Hana, která uměřené stravování upřednostňovala i kvůli udržení linie. Již zmíněný časopis Naše domácnost si od prezidentské hospodyně paní Maškové vyžádal i nějaké recepty, z nichž pak jeden uveřejnil. Tak co, Lucie, zkusíte? Ale pozor, jde o palačinky, možná trochu netradiční. Tak tedy ingredience. 5 dekagramů másla, 1 celé vejce, 1/8 litru mléka, 5 dekagramů mouky. Ne, nevím jaké, asi nejspíš hladké. Vše se dobře smíchá v míse. A pak se palačinky pečou na rozpálené pánvi. Ale pozor, nesmí se mastit. Lucie, nekoupíme radši palačinky už hotové? Pak se palačinky kladou na misku a před podáváním se složí do šátečků, posypou cukrem a pozor, pokapou se citrónem. Ano, citrónem. U nás tato úprava není příliš rozšířena. Beneš se ji zřejmě naučil ve Francii, kde také dlouho působil.
No vidíte, i mocní lidé někdy mohou jíst opravdu umírněné pokrmy bez nějakých výstřelků. A to teprve uvidíte u Masaryka. Až tedy na něj najdou všechny ty archivní materiály.